nevím, jak to je. Můžeš zkusit si tam chytnout. No, spanku. Druhý kolo. To je všechno. Takhle celý oblejzá? Nebo jste si to zpříjemnili? Co? To se takhle celý oblejzá, nebo jste si to jako zpříjemnili? A dáš druhý kolo. Druhý? Aha. Jako znova, jo? To stejný, nebo? Aha. No, proto to jsou ty kratěsy, jak jsme kupali spolu. Jo. Takže máš to víc. Natažený. Kolikrát to lezete dokola? Jako? No já vím, jako dvakrát se to, ale jako Jarda to dělá 15krát, nebo? A ty vole, to už nejde. Ty vole, to musí být. Já už vidím, jak by měl jenom tenhle ten, ty vole. Tyhle první dva by udělal. Já myslím, že